Tak my vydáváme desku, nebo vydali jsme desku s kapelou a rozjíždíme koncerty. A tak jsem si říkal, že by bylo dobré něco zahrát divákům, fanouškům tohohle pořadu. No a třeba ještě přitom bude nějaká legrace. Nemám představu, bojím se, aby si mě nevygoogloval a nenašel tam ty rozhovory, které jsem teďka dělal okolo desky, protože nejhorší úplně je, když se vás lidi ptají na něco, o čem jste mluvil třeba před týdnem, nebo před 14 dny a vy se snažíte to říct jinýma slovama, zamotáte se do toho a vlastně ten ptající se už zná odpovědi, takže ty hovory jsou potom takový nedynamický a člověk neví, jak se z toho vykroutit, tak uvidíme, jak je připravený. Já jsem to nějak zkoušel jednou tady a on mi říkal, že je tady on od otázek, jako no, tak nevím, čím bych ho mohl tak jakoby pobavit, aby na to odpověděl, ale zkusím něco vymyslet. Jo, já se těším, no, já myslím, že to je, jednou jsem tady byl takový vystresovaný, myslím po druhý, minule, ani nevím, čím jsem si to přivodil, ale možná, že jsem tady tvrdnul tak dlouho předtím, že jsem se do toho jakoby hodil, že to je důležitý. A to vlastně vůbec důležitý není, když to je prýma ten pořad, tak to mám vlastně jakoby, myslím si, že jsou daleko a daleko horší věci, které člověka můžou potkat, než takovýhle plácání a povídání se.